Obvykle se investoři dělí na ty hodnotové a na ty technické. Samozřejmě spousta těch, kteří kombinují oba dva tyhle ty přístupy. A já bych vřele doporučil v té době, ve které žijeme, abychom ty přístupy kombinovali. To znamená, abychom pracovali s nějakou konfluencí toho fundamentálního pohledu, který se dívá po hodnotě akcie a vlastně té dané firmy, a toho technického pohledu, kdy se díváme na graf a na jeho průběh. Graf má tu výhodu, že nám ukazuje aktuální průběh ceny. To znamená té reality bez nějaké spekulace, bez nějaké víry, doufání, zaklínání, ale prostě tu cenu, jak opravdu aktuálně je a za kterou si prostě tu akci můžeme tady a teď koupit nebo ji prostě můžeme prodat, pokud chceme. Při pohledu na graf jsou pro nás důležitý tzv. SR zóny, to znamená, že i když nejsme velký fanatici do technické analýzy a nemusíme být, ale je velmi rozumný se dívat na ty SR zóny a dívat se na ten graf historicky. To znamená, já se strašně rád dívám zhruba na týdenní graf, takže vlastně jedna svíčka tvoří jeden týden. A já tam prostě vidím minimálně jako cykličnost té akcie, což považuji za hrozně důležitý. Vidím, jak se té akci dařilo v určitých letech. V letech, kdy byly nějaké politické disrupce, ekonomické, kdy byla nějaká krize, nějaké problémy. A dokážu si z toho odvodit, jak by se ta cena mohla pohybovat do budoucna. A hlavně vidím určitý slabý místa, anebo silný místa. Vidím tam určitý SR zóny, které spíš mají tendenci zbrzdit cenu té akcie a zastavit ji. A nebo po nějakém testu ji pustit dál po tom, co ta cena tu SR zónu prorazí. My nemusíme kreslit složité cenové kanály, ani nemusíme sledovat žádné indikátory nebo oscilátory. Naprosto nám stačí, pokud se jenom podíváme na jako běžný horizontální pohled, kde jsou ty důležité SR zóny a kam nám tu cenu pouští, kde ji naopak zbržďují, odkud ta cena se odráží, co proráží a tak podobně. Navíc ten graf nám ukazuje tu sílu té akcie. Velice často v momentě, kdy se ta cena začne takzvaně třepit, to znamená, že už ty knoty jsou dlouhé, že už dál nedosáhnou, že to ještě zkoušej, ale ta cena slábne, tak prostě vidíme tu slabost a nebo tu sílu. Vidíme, jestli je tam hodně vlastně těch nákupních příkazů a jestli za tou akcí stojí velká podpora investorů, anebo jestli naopak investoři tu akci odepsali. A jestliže budeme kombinovat tenhle ten technický pohled, takový ten základní, bazální technický pohled, ten horizontální pohled na ty SR zóny s fundamentální analýzou, tak se můžeme dostat mnohem dál a můžeme být v daleko větším bezpečí, než když budeme odhadovat a vypočítávat cenu akcie pouze podle free cash flow, podle sledovaného free cash flow, což je vlastně jedna z nejoblíbenějších metod, a budeme nahlížet vlastně jenom ten fundament. Fundamentální analýza firmy se opírá o tu jednoduchou tezi, že dřív nebo později se ta cena vrátí ke své férové hodnotě. Což samozřejmě na jednu stranu by měla být pravda, může to být pravda, ale v čase, jaký zažíváme teď, to být pravda řadu let nemusí. Řadu let znamená 2, 3, 5, 7, klidně opravdu hodně, hodně dlouho. Jestliže to makroekonomické prostředí a jestliže to geopolitické prostředí je tak komplikovaný a tak agresivní a tak turbulentní, tak jako je teď, tak se vlastně cena té akcie ke své hodnotě nemusí dostat velice dlouho. Představte si akci a firmu a její cenu, která se pohybuje v takto agresivním a volatilním a zmatečném prostředí, kde působí paralelně 5-10 velmi jako silných game changerů na tom trhu a v té společnosti, tak můžeme předpokládat, že ta firma bude jako velmi těžce zkoušená a může se stát, že to i kvalitně propočítané free cash flow, a to znamená ta správně nalezená
férová hodnota té akcie může zůstat prostě nevyslyšená, může zůstat nevyplněná po poměrně dlouhou dobu, protože prostě jako ty makropodmínky a ta geopolitika převáží. Jestliže například na tu firmu bude velký tlak, bude tam tlak, co se týče pracovní síly a jejího správného zaplacení, bude tam tlak, co se týče energií, co se týče inflace, co se týče zdanění, tak najednou ta firma se ocitne v trošičku jiném prostředí. Můžeme si to představit, jako když byste si sami, já nevím, lehli do vany plné octa. Tak asi vaše kůže a vaše tělo začne po nějakém čase nějak reagovat a zřejmě to nebude úplně příjemný. Já se domnívám, že spoustu z nás může vyhodnotit tu situaci jako velice octovou, velice, velice agresivní, tu aktuální. A ty si představte, že ta firma musí dennodenně pracovat, musí fungovat a najednou se můžou jako vlastně ty její metriky a ty její data se můžou začít posouvat. Ne protože ta firma by byla špatná, ale protože prostě operuje v takzvaných fúzovkách, můžeme říct, válečných podmínkách. Má prostě problémy. To znamená, najednou to slevované free cash flow se začne posouvat, protože se začnou posouvat marže, začnou se posouvat zisky, začne se trošku jinak chovat management nebo se obmění, začne se třeba posouvat dluhová páka proti té firmě. Těch fundamentálních věcí, které se tam můžou změnit, je velké množství. No a potom samozřejmě se mění i hodnota té akcie a tudíž vlastně ten náš původní výpočet nemusí platit. Svým způsobem tedy můžeme říct, že výpočet slevovaného free cash flow je trošku pro takové laboratorní podmínky, pro ideální podmínky. Dejme tomu i pro podmínky, které jsme tady zažili posledních 12 let, takže většina lidí a většina i velmi kvalitních akciových matadorů si pamatují ze všeho nejvíc to poslední, to znamená tu poslední dekádu s těmi dvěma lety toho totálního hypu, že jo, 2021. A my tak máme pořád jako v těch hlavách nastavený, že takhle to je normální, nebo že takhle to zase bude, což není úplně pravděpodobný. Jakmile totiž ta firma operuje v negativním prostředí, v nepřátelském prostředí, v prostředí, který jí hází klacky pod nohy, tak najednou ty výpočty, které děláme doma u těch svých počítačů, u těch svých kalkulaček a máme na to nastavené Excelové tabulky, tak můžou začít vycházet úplně jinak a najednou i hodnotu té firmy a samozřejmě i cenu ovlivňují úplně jiné síly. A v tomhle nám právě může pomoct i ta technická analýza toho se takzvaně neštítit těch grafů, naučit se je, pochopit je a pomáhat si jima a přizvat je do té konfluence s analytikou té dané firmy akcie, abychom byli dál a abychom se cítili ve větším bezpečí a fakticky i byli ve větším bezpečí. Možná je potřeba upozornit, že řada lidí počítá slevované free cash flow špatně, že vychází jenom z nějakých jako základně naprogramovaných tabulek, kam si vlastně jako jenom dodají určité hodnoty, nebo že pracují jenom s nějakými metrikami. A vzhledem k tomu, že to slevované free cash flow se počítá na řadu let dopředu, tak je tam velká pravděpodobnost nějaké odchylky a nějakého omylu. Co vím, tak vlastně to slevované free cash flow umí počítat alespoň z mého okruhu, co se tak sleduju, jenom pár kvalitních hodnotových investorů, který dokážou opravdu velmi detailně pochopit příběh té firmy a dokážou pochopit, jak propadávají jednotlivé položky do dalších položek v rámci účetnictví, v rámci rozvahy, v rámci závěrky a dokážou si zrcadlit jako všechno to, co se v té firmě děje. To znamená, že abychom se nemátli, že jsme Buffettovci v momentě, kdy samozřejmě používáme free cash flow, respektive slevované free cash flow a jde nám o tu férovou hodnotu a buď to od někoho okopírujeme, anebo vycházíme z nějaké primitivně zadané Excelové tabulky.
tady předtím bych fakt jako hodně varoval a buď se to ty lidi musí hodně dobře naučit a pochopit vlastně analýzu firemního účetnictví, a nebo to podle mého názoru raději nedělat, protože si tím spíš můžou uškodit. Fundamentální analýza má ještě jeden háček, jednu pást a krizový moment, a to je, že se vlastně opíráme o jakási data z internetu. Když si tohoto uvědomíte, že někdo na druhé straně zeměkoule dá na internet jakási slova, jakési věty, jakési prohlášení nebo sliby, nějaké koncepty, a vy se toho chytnete, sedíte doma, toho svého počítače a tam si spřádáte ten investiční příběh, tam se to snažíte pochopit a snažíte se to rozklíčovat, ale může se stát, že management lže, může se stát, že jako lže, dejme tomu, nezáměrně, nebo že trousí nějaký polopravdy. A samozřejmě spousta informací, které si budete zjišťovat o nějakých firmách, abyste se cítili v bezpečí a abyste byli tím správným fundamentálním a hodnotovým investorem, může být zavádějící a můžete vlastně sednout na lep tomu, že ta ekvilibristika a ta sofistikovanost té fundamentální analýzy je tak úžasná, vy se tak opilí tou metodou a všemi těmi daty, že si ani nevšimnete, že jdete špatným směrem. Což rozhodně nemluvím proti fundamentální analýze ani proti hodnotovému investování, naopak si ho velice vážím, ale jenom připomínám prostě, že to není úplně přímočarý, že jsou tady nějaký pasti a pastičky a že je potřeba si na ně dávat pozor. A jedním z konfluenčních prvků, který to může uvádět trošku do souvislostí, je i vlastně technická analýza a grafy akcí.